Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalších blbostí na netu. V dnešních blbostích na netu si zahrajeme hru Hardness Game verze 1.0 a tuto hru mi doporučil channel SS Gaming, takže jejich channel naleznete v popisku videa a my se vrhneme rovnou do hry. Máme tady nějaké informace, ale tím nic nebudeme, protože jsme rebelové. A já vám to totiž vysvětlím ve hře. Vidíte, že tady máme dvě zelené zóny a jednu červenou kostičku. Není to Minecraft. A několik kuliček, kterých se nesmím vlastně dotknout a musíme přejet tady z téhle zóny, kde jsme teď, do té druhé zóny. No uvidíme, jak nám to půjde. Auweiss, takže takhle ne. Podle mě musím nějak nahoru vjet, co nejrychleji. Jo, tak. A teď se takhle... Ne, tak počkat, to musím najít nějaký v tom systému. Krucinál. Vy jste... Vůbec nevím, jak jsem to udělal. Jo, tady musíme dokonce vzít i ten, vidíte, žlutej puntík a přejet to. Takhle. Jo. Takže takhle ne. Auweiss. Tak, tak. Já musím se nějak střídat, podle mě. Takhle. Tak. Ježiši Kriste. Já jsem si dneska nechtěl hrát Inclave, jelikož říkám, zahraju si blbosti, u kterých se nebudu nervovat. Ale já si vyberu takovou bytovou hru. Zkusíme to vrchem. Tak. Tak. Auweiss. A ne. Sakra. Takhle. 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 No já nevím, jak jsem ho dostat prostě pro tu žlutou kuličku. Nenávidím tady ty typy her. Proč mi to někdo doporučujete? Vy mě taky asi nemáte rádi. Ne, SS Gaming mě nemá rád, proto mi doporučuje tady tu hru. Hop. Sakra. Jo. No. Takže tak. No. Ale už jsem to sebral. Ježiš, 39 smrti. Já se dokážu 39krát zabít ve 3 minutách. Výborně. Nádherná statistika. Bum. Tak. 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 Jo. Tak, teď už jenom to přejet. Jenom přejet. V klidu. Nenervit. V klidu. Jo. Dobrý. What the fuck. Co to do prdele je? Aha, musím nějak naskočit. Tak, vyčkám na mezeru. Jedu. Aha, a teď se mám vrátit. No super. Tak. Tohle je teda... drsnej level. Tak, počkám. No, jak jsem to udělal předtím? To není možný. Aha. Tak. A teď mě prosím vás vysvětlete, jak se tam mám vrátit. OK, to bylo easy, jo? No, toto celkem jako vypadá easy, ale easy to nebude. Však jsem to... To je strašný! To vypadá totiž strašně jednoduše, ale to tak jednoduchý vůbec není. To je prostě, vy jste tak pomalý a to je všechno tak rychlý. Ah! Kristova noho, toto vidím, že to bude krátký. To bude normálně krátký, tohle si bude mít 10 minut, tak to nechápu, jak to dokážu přežít takovou dobu. A z té hudby mi taky začíná hrabat. Už jenom zase čekám, že dostanu další copyright normálně za hudbu. Normálně to jsem ještě neviděl, aby byly copyrightované onlineovky. To musím nějak šikmo. Aha. To bylo chytrý celkem. Počka, z tady sedu dolů. Zas tak moc nemůžu. Krucifix. Tak. Moment. Moment. 100 smrtí a normálně končím. To nebude trvat dlouho. Ne, proč jdeš tak pitomně, tam nepotřebuješ doklad do toho rohu. To prostě nejde, toto není easy. Jako, já už si 100 smrtí, prosím. Já nevím, co točíte vy, co jste mi to doporučili, jestli vůbec točíte. Ale toto je strašná hra. Ale už jsem sebral i dvě. Vůbec nevím, jak se to udělal. 101, ty, ale to chci zkusit ještě jednou. Ne, už se beru dvě, ale tu třetí prostě nedám a do toho cíle se nedostanu už vůbec. Ne, tady se prostě člověk nemá kde schovat, ani tady se prostě nemůžete zastavit, tady nejde nic. No, dva se beru a ten třetí to je prostě...
Nemožný. Ne, to nejde. To nejde. Končím. Děkuji, že jste zhlédli tady to video. Doufám, že se vám líbilo a u dalšího videa. Ahoj.